Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. V prvním sloupečku máme počítat sčítání a odčítání po desítkách. Tak na to si vezmeme tuhle hru, abychom si to pěkně procvičili. Tak, je zde příklad, jehož výsledek je 50. Kdo to najde dřív než já? Já už to mám. 20 plus 30. Tak, je zde příklad, jehož výsledek je 90. Kde bude rychlejší? A já to nemůžu najít. Je? Ono je to hnedka vedle. <laughs> 50 plus 40. Kolik je 70 minus 60? 10? 100 minus 20? 80? 40? Výsledek?

A tohle to souhlasí také. Takže za 45 sekund jsme to zvládli. Vy to třeba samostatně zvládnete ještě rychleji. Takže jsme si procvičili sčítání a odčítání po desítkách a pustíme se do druhého sloupečku. Od kterého čísla musím odečíst 80, abych dostal 20? Připomeneme si. Od kterého čísla odečtu 8, abych dostal 2? k odčítání nám vždycky pomohlo sčítání. 2 plus 8 rovná se 10. Ano, od desítky. 10 minus 8 rovná se 2. A tohle to my použijeme tady. Od kterého čísla odečtu 80, abych dostal 20, pomohu si s čítáním 20 plus 80 rovná se 100 dosadím výsledek a zkontroluji, zda je to pravda. 100 minus 80 rovná se 20. Výborně. Ke kterému číslu přičtu 30, abych dostal výsledek 60, tady nám pomohlo sčítání, tady nám zase pomůže odčítání. Odzadu 60 minus 30 rovná se 30. Dosadím a zkontroluji. 30 plus 30 rovná se 60. Možná, že to někdo dokáže i bez těch pomocných příkladů. Jenom takhle v hlavě, že to ví. I to je správně. Podíváme se do třetího sloupečku. 30 plus kolik rovná se 90. Máme to něco podobného jako 3. A kolik chybí do 9? a 6, takže 3 desítky. A kolik desítek chybí do 9, 9 desítek? 6 desítek. 3 a kolik chybí do 9, 30 a kolik chybí do 90? 60. 10 bez kolika rovná se 0? Tak to je jasné. Bez 10. Další dva příklady zkusíte sami. No a tady se podíváme v rychlosti na poslední sloupeček. 40 minus 20 rovná se 20, a k desítce se dostanu minus 10. 70 plus 50 plus 20 rovná se 50, už jsem říkal výsledek, přemýšlel jsem trochu napřed, 50 bez kolika rovná se 30, bez 20, tak tohle je asi také jednoduché, všechno jsme si ukázali, procvičili jsme si sčítání a odčítání po desítkách do stovky, tak si myslím, že to zvládnete.